S velkou mocí přichází velká zodpovědnost. Tuto větu řekl Strejda Ben Spidermanovi a ten si ji většinou řídí ukázkově. Tato věta mi ale vždycky přišla až moc sentimentální a optimistická. V roce 1887 pronesl Baron John Acton větu Všechna moc korumpuje. A absolutní moc korumpuje absolutně. No a kolem tohoto konceptu vznikla postava, o jejíž moci si dnes popovídáme. Zdravím, já jsem Trashman a dnes se podíváme na všechny nositele masky z komiksového nakladatelství Dark Horse Comics. Než začnu, chtěl bych vás upozornit, že používám ukázky moci pouze z originální kanonické série. Komiksy, které navazují na filmy, crossovery s Lobem, Griftrem, jokrem nebo i dětskou verzi i ty byty Mask ignoruji. Děkuji za pochopení a můžeme začít. Mnozí z vás jistě viděli film skoro tak hrozný jako pobyt v Gulagu jménem Maska Junior, kde masku vytvořil zelený Darth Maul jménem Loki. No v komiksech jediná nápověda, kterou máme o jejím vzniku, je, že maska byla používána při krvavých rituálech nějakými domorodci v džungli. Kvůli tomu je absolutně nemožné skopírovat její moci, i přestože jeden chlapík do té kopie vložil 4 roky práce a 30 milionů dolarů. Ta zelená maškara je tedy jeden jediný unikát. Určitě stále viděli originální film Maska s Jimem Kerem, kde jsme mohli vidět dělat šílené, ale ve výsledku veselé a dokonce i hrdinské kousky doprovázené velkou dávkou humoru. Na to taky můžete zapomenout, protože nositelé masky se chovají spíš jako kříženci Bugzebanyho na perníku a Deadpoola. Ta maska je doslova nástroj čisté zkázy a smrti, dovolující svému nositeli reagovat absurdním násilím pouze z čisté malicherny. Proto se půjdeme podívat na její moc a co všechno za její nositelé způsobili. Jako první začneme něčím, čím maska úplně nevyniká, a to je síla. Dokáže bez problému prorazit lidskou hlavu skrz na skrz nebo ji rovnou utrhnout po té, co tomu týpkovi serval obličej. Také zvedlo auto, ale jeho největší ukázka síly je, že prostě převrátil celou obytnou budovu. Nedokázal jsem najít, jak velkou váhu takové budovy mají, ale nenašel jsem hodnotu pod 10 000 tun. Prosím, vtip na vaší mámu si domyslete vy. Stříček Trešmenu je zkrátka moc Starý. Rychlostně na tom taky není vůbec špatně. Normální lidé ho absolutně nestíhají, což vidíme v případě, kdy zkosil gangstry předtím, než na ní vůbec stihli zamířit. Pohybuje se tak rychle, že vypadá jako šmouha a když utíkal z místnosti, tak jen kvůli tlakové vlně kolem něj létali lidé do stran. Sám se už vyhnul několika magickým šípům, tedy předtím, než se obrátila, zavodali se mu dozad, když se nedíval. Když se ale dívá, tak může uhnout i výstřel ze zbraní, jako když si proti brokovnici hrál na Toreadora a palby ze samopalu se vyhýbal tancem v podobě baleríny. Nejlepší ukázka je, když odpalil baseballový míček tak rychle, že začal hořet. Už jsem to říkal asi desetkrát, ale na to, aby objekt začal hořet v atmosféře, je potřeba rychlost minimálně pětinásobně větší než je rychlost zvuku. Jeho odolnost na regenerace je ovšem mnohem zajímavější. Tedy ono se to ani nedá nazvat jako odolnost na regenerace. Maska se jednoduše sám rozhoduje, kdy ho něco zraní a jak dlouho zraněný zůstane. Perfektní ukázka toho, jak to funguje, je třeba, že absolutně ignoruje, když ho zadupe do země 20-metrový robot, ale obyčejná ženská ho během chvíle dvakrát Látila. Občas ho jde prostřelit zbraní, což mu je úplně burst, stejně jako prostřelená hlava. A to je přesto, že jednou mu z ní jeden magor vyrval mozek. Jenže jindy zase může stát přímo před týpky, co do něj kropí zbraněmi a raketomety bez toho, aniž by se mu cokoliv stalo. To celkově platí i s výbušninami. Stejně jako průměrné muslimské dítě, i on byl v epicentru výbuchu granátu, policení stanice nebo sám odpálil bombu na svatbě a byl jen trochu očouzený. Dokonce při expozici celé továrny se mu nic nestalo a to si přitom ještě skryl svou dceru do Normálně spíš otcové něco strkají do tlam svých dcer, ale co? Jo, a k tomu všemu si můžou udělat i neprůstřelný mozek. Jenže ten mozek očividně moc nepotřebuje. Už při těch starých rituálech mu usekli hlavu jen, aby se mu klanili po té, co si jí nandal zpátky. V jiných případech si místo ní dal akvárko a drželi v ruce na styl Hamleta. V extrémním případu byl zase zasažen mystickými šípě, co mu zdánlivě vysávali jeho moc, čehož využil Indian jménem Tiger King a usekl mu hlavu. Jenže maska si s ním očividně chtěl jen vytřít prdel a když se ke své kedlubně dostal, taky kopl na jednoho týpka a změnil ji na bombu. Ta pak explodovala a z toho kráteru vyšel maska se steroidovými svaly a obřími kvéry. To je jen jeden z případů jeho totálního zničení. Policista jménem Kelloway se odpálil bombou. Zbyla z ní hromádka popele, z kamarádu Aničky Franku, jen abychom později zjistili, že je naprosto v pořádku. Asi nejlepší ukázka je, že ho jeden cápek ovládal vůdu panenkou. A na rozdíl od nafukovací pane, kterou jsem si koupil já, tak tahle skutečně funguje. Když ji provodl, tak provodl i masku. Když z ní udělal placku, tak byl i maska No a oni tu panenku v jeden moment spopelnili a to spopelnilo i našeho zelenohlavého maniaka. Z toho se ale už bohužel nezregeneroval. To protože se objevil hned vedle té hromádky v podobě plačící vdovy. Podle důkazu, co máme v této sérii, nejde masku zabít pomocí hrubé fyzické síly. Je tam i několikrát řečeno, že je nezničitelný. Jde ho zranit ale pouze extrémní silou nebo v době, kdy on sám si myslí, že je to vtipné. Ale pokoušet se ho vyloženě zabít je ztráta času. K odolnosti bych ještě zmínil, že je imunní vůči jedům, které dokáží zabít během vteřiny člověka. Ovšem, když to schytal jedem, na který byl alergický, tak skončil jako ta nafouknutá rašple v Harry Potterovi a přitom si brutálně prdnul a letěl jako balonek. Jeho nejlepší schopností je ale tvorba v podstatě čeho chce a změna věcí na co chce. Maska prostě dokáže vytáhnout libovolné zbraně od nikud, aniž by sám věděl, jak to funguje. Ať už jde o sekery, zbíječky, plamenomety, libovolné střelné zbraně nebo i nemožné zbraně jako automatickou kuši, která střílí jako samopal, nebo gigantické kvéry s mnoha hlavněmi, kterých je třeba VHS přehrávač. Dokonce může vytáhnout gigantický magnet, kterým přitáhl všechen kov ve svém okolí, aneb vlhký sen všech obyvatel Chánova. Jen tak už stvořil výbušniny schopné devastovat celé budovy a jednou zabil týpka tím, že ho odpálil výbušným vajglem od cigarety. Tyto fyziku popírající věci se překvapivě stahují i na tekutiny. Maska zabil jednu ženu takže pomocí malé láhve do ní nalil několik galonů čokolády, což jí roztrhalo zevnitř. Taky hodil na skupinu lidí molotovu v koktele, ve kterém bylo 4000 což je kolem 118 litrů. A už vylil bezednou kávu, aby způsobil záplavu. Sice by něco takového měl zaplavit celý svět, ale kdo ví, možná ten pak nechal zmizet. Jednomu mu dozad zabodli dva nože a maska na to reagoval tak, že zdržadel těch nožů nechal vystřet dvě rakety na svého útočníka. Jo, a klasicky stejně jako ve filmu, i tady přetvořil balonek na Tommy Gun. Jenom tady s ním rozstřílel ty gangstry na sračku. Maskou umí taky tvořit věci, které jsou větší než on sám, jako třeba různé vehikly. Ať už jde o monster truck na atomickou baterku, nebo ponorku, ze které se vystřelil jako torpédo. Absurdnější ale je když změnil celý mrakodrap na raketu a vystřelil ho do vzduchu. Do toho všeho tvoří i živé bytosti, jako třeba hromadu ožralých opic pro rozpoutání chaosu. Což je jedno ze jmen, které mě a mým kamarádům dala policie. Také vyvolal demonickou armádu obřích hraček. Dalšího schopností je změna tvaru. Maska má divný fetiš, kdy se změní na nějakou osobu, ale místo toho aby se pak proměnil do své původní formy, tak si ten ksicht prostě serve. Když se vydával za stripterku, tak si do konce sundal všechnu svou kůži, až z ní zbyla jen kostra. Nechal si narůst dvě další hlavy a v jednom případě si na té své nechal vyrůst spoustu hadu jako bajná medúza. ani další končetiny mu nejsou cizí, když si nechal narůst další ruce pro lepší vaření. Už si i změnil spodek těla na pružinu nebo i krk, aby mu ho jeden magor neusekl, ale jak už víme, tak by mu to nic neudělalo. Ne proto, protože svou hlavu nepotřebuje, ale taky proto, že umí natahovat svůj krk tak, jak se mu zlíbí. Já taky si vyměňuje oblečení asi tak šestkrát za jeden komiks, ale to je vedlejší. Umí se i telepo Sice ho to přímo nevidíme dělat, ale když od ní začnou lidé utíkat, tak se třeba objeví za dveřmi nebo za dalším rohem. Podobně se i teleportoval tím, že se přemístěval mezi jednotlivými komiksovými panely. K teleportaci dokonce využil i louži na zemi, do které skočil a přenesl se do záchoda. No a jednou využil k útěku portál, kterým se dostal do Dark Horse Comics, kde je například X nebo Ghost. Což potenciálně může využít v boji. Ono totiž vrátit se z jiné dimenze není jen tak. Pak jsou zde schopnosti, které nevím přesně kam zařadit, prostě náhodná série věcí, kterou nějak Udělal. Když si ustral, tak jeho větřík rozpustil obličeje lidí jako kyselina. Zařval tak silně nahlas, že zdevastoval celé pódium. Nejste před ním v bezpečí, ani když jste mrtvý, protože maska umí pojídat duchy. Když padal, tak prostě doslova zpomalil svůj pád a nevím přesně jak, ale podle všeho ovládl celou sochu svobody. Jo, a taky samozřejmě prolamuje čtvrtou zeď a ví, že je v komiksu. Navíc na rozdíl od filmu, tak nositele nejsou limitováni pouze na noční hodiny, jako nějaké štětky u E55, ale můžou mít masku celý den. V komiksech jí měl nejdéle v kuse jeden gangster, který nosil dokonce celý týden. Z toho, co jsem řekl, se může zdát, že maska nemá žádné limity a to může i nemusí být pravda. Jednou řekl, že hodlá odpálit měsíc. To se sice může zdát, že je na něj až moc, ale vzhledem k tomu, že dokáže popírat zákony fyziky a logiky a tvořit zbraně, co nikdy neexistovaly, tak co mu brání vytvořit třeba bombu, která má sílu ten měsíc zničit. Maska nikdy neboje vlastně jak extrémně OP soupeři. Jeho nejmocnější nepřátelé byli sotva nad lidé, takže neměl zapotřebí využívat v nějaké zbraně extrémní destrukce. On ví, že je v komiksu. Může si tak teoreticky vytvořit třeba Mjolnir nebo i hvězdu smrti. Berte to ale s obrovskou rezervu, jelikož jde jen o spekulaci. Maska je sice komediální gag postava, ale to neznamená, že má neomezenou moc. Logicky by se měla jeho moc posuzovat jako všech postav, a to podle konzistentních ukázek moci. Vzhledem k tomu, co už ale vyvolal, se nebojím říct, že by sklidem mohl na místě vyvolat třeba nějakou nukleární bombu, protože jde o reálnou zbraň. Navíc i jeho moc má limity. Ten největší je člověk, který si tu masku nasadí. Maska je živá entita, která do jisté míry kontroluje svého nositele. Povídá si s ním a objevuje se v jeho snech. Nutí ho jednat dle nejzákladnějších půdů, aby rozseval chaos a zkázu. Její předešlý nositel Kelovej řekl, že kdyby matka Teresa dostala masku, tak by začala kopat do syrotku. Jenže to je problém. Normální lidé mají určitou sebezáchovu ohledně činu, které dělají a jsou schopni cítit vinu. Proto si většina nositelů prostě masku sundá a zahodí poté, co udělají něco hrozného, protože si uvědomí, že to, co dělají, je prostě zlé. Tato slabina je ovšem negována, pokud jí má absolutně amorální člověk. Jako třeba člen gengu, který ji sundal jen proto, že ho obelstila jedna ženská v době, kdy ten týpek víc poslouchal své péro než masku. Druhá je magie. Maska je magický předmět a ano, ignoroval útok mystickými šípy, ale to bylo od Indiana, který si je splácal někde v préry na koleni. Ovšem už jsme viděli, že jde ovládat pomocí vůdu panenky. Sice ho tím nešlo zabít, ale šlo ho tím zranit a manipulovat jeho tělem jako loutkou. Logicky by tedy extrémně mocní uživatele magie, jako třeba John Constantine nebo Dr. Strange neměli mít problém masku prostě vypnout nebo jí sebrat proti uživatelově vůli. To samé platí pro lidi, kteří umí magii absorbovat, jako třeba Lady Death pomocí svého meče. Poslední je útok na jeho mysl. Maska byl uzavřen ve virtuální realitě, kde byl v iluzi, že je s tím velmi krásná žena a nijak se tomu nebránil. Jediný důvod, proč se z toho dostal, byl ten, že ta samá žena ho v reálu nakopla tak silně do koulí, až vyletěl několik stovek metrů do vzduchu. OK, to by bylo vše pro mou vysněnou masku na maškarní. Doufám, že se vám video líbilo pokud ano, nezapomeňte dát like, odběr a sebe nechávejte chaos v komentářích a klidně mě podpořte i super díky. Já se s vámi loučím a čau. Smokin!